Tamhle je poklad. Lidi, ta úplně svítí, co? No, já místo, abych dával motorky na instač, tak dávám samou dům. Mimochodem chválím ten Acerbis Nepromok a ty Acerbis rukavice. A můj super trik, igelitka na nohy. Ta je, tyjo. Ako, nevejde se normálně do jednoho záběru na foťák. Hlavní je, když si máte sebou už Nepromok, tak si ho oblečte, než začne lejt, ne jako my, a dvakrát dneska. Tak zatím zdar.